Dobrý. Tak teď už natáčím, tak já z toho vystřihnu potom nejlepší 2 vteřiny čumění. Tak už ale nekuř. Dej si tam tu cígo a nic nedělej. Čo, já to měl až ty vole tady. Jo, aha. Tak. Akce. Dobra, klapka, jedem. Zdravím vás tady od Alice. Čau, čau, ahoj. Z Plzně. A v každém případě máme pro vás nové otázky, odpovědi. A v každém případě jsme se na ně strašně těšili. A v každém případě z nich máme velkou radost. Jo. V sobotu. V sobotu takhle při poledni. Po chalbě páteční. Přesně. Kde jste kalili? Ty vole, tak různě, viď? No, celá Plzeň prostě. No, doma taky. Doma a hlavně doma. A potom cizích doma. Prostě tak. Jasný. Je krásný den, ty vole, sluníčko nás svítí do ksichtu, takže se na vás nemůžeme ani smát. Půda vysychá, brzo bude taky sucho, že nebude voda, mějte z toho radost, jako my. Všichni umřeme. To je super. Ale mám takovou první otázečku na oba dva, hlavně teda asi spíš na Pavla. Sundej si tu čepici. Kuk! Ty teďko, to prasátko. Před týdnem by vám praskla čočka. Trošku změna image. Ty jsi měl ještě včera jsem měl fousy, masakrový. Jak se jmenujou takový ty dřevorubcí, taková ta image? Rumcajs. jo. No, vypadal jsi jak Rumcajs, co vás k tomu vedlo, jako co? Hele, mě k tomu vedla lenost se holit. A Pavle? To je takzvaná nedbalá elegance. Přesně, to teďko frčí. Ale teď jsem zrovna četl v nějakém časopise pro ženy, který jsou moje nejoblíbenější četba, pochopitelně. Ale když jsme u té ještě nedbalý elegance, jo, tak... Přesně, hodně nedbalá elegance. Že prý teďko strašně frčí fousy, jako, že normálně teďko, vole, ty nejvíc sex idolové, vole, mají fousy. Protože ženy chtějí chlapat, ty vole. Jo, a ne bukvici fyzika, vole. Přesně, povolený. Když fyzika, tak jaderního, ale ty vole, kraťasek, ty vole. Takže co vás k tomu vedlo? Teda tuto, jo? No, tak změna je život, že jo. Já jsem si nechal poradit od svý vlasový stylistky. Nebo nechal jsem si poradit, ty vole. Kolik vás si za to vyplás? To zní nic, to nechceš vědět. Ale ty vole... Co pohoduj? Není to, že bych si nechal poradit, prostě jsem k ní přišel a ona říká, ty hele, co když to je úplně dohola? A já říkám, ty hele, já nevím. A ona, jako, a když to udělám, co mi uděláš? Já říkám, ty vole, nic. A už tam byla, no. Tak pak už mi nezbylo nic jiného, tak jsem šel pěkně dola. Už tam byl. A je to, jo, no. Ale je to super, je to bomba, všem to doporučuju, ty vole. A já to taky přemýšlím teda, takže možná se volíme oba znova a chceme to po všech, ty vole. Všichni dohola, ty vole. Hlavně holky. Hlavně holky, ale tak holky jenom hlavu. Holky nemusí. Spodek ať zůstane, vole, to mám rád. Něco jako tvý fousy. Přesně, bubr. Filip má rád zip, no. A rád zip a bubry. No dobrý, já si myslím, že stačilo. To bylo vyčerpávající. Ale pamatujete si v minulém videu, jak jsme tam řešili takovou tu super teorii darování dárků? Jo, před těm Vánocem. Jo, takový to jako, že no ale ty si k těm narozeninám dostala dárek už minulý rok a přesně. Takovýhle. Ale zkoušeli jste to v praxi, jako? Já to praktiku už 2 roky, takže vlastně jsi to dostala před 2 rokama, že jo? Takže máš vystaráno další 10. To já jsem fakt ještě nedal nikomu dárky. Ty malý se dává dárky, ty se dává. Ty musíš. Malá musí mít radost, že jo? To musíš. Děti musíš udělat radost. Přesně, pak když jsou ženský děti, tak vám taky dáme dárky. Chcete být děti? Takže teorie dávání dárku rok dopředu funguje. Jo, určitě. Ale chce je dávat dopředu rok zpět. Přesně, takže jestli jste... Hlavně to nepřekombinovat. Protože byste se taky mohli dostat do situace, kdy budete dávat každý rok prostě, jo. No to je blbost. A to už je moc. Ale minulý rok si dal dost, teď stačí. Přesně, musíš to podchytit hned v základu. Jasně, paráda. To nedohánějte. Takže se to prostě osvědčilo, jako, a doporučujete to všem. Určitě, nic nějaký patent na to nemáte už, protože jako to je originál. Musíš dát jako, že je hodnotný dárek. Přesně. Aby to fungovalo. A ideálně, ty vole... Hodnotný dárek, tak si to pláče skřípění zubů. Musíš jí dát dárek ze sebe, vole, chápeš? Musíš jí dát dárek, aby měla rád tvůj párek.
To je alergický. Ty vole, to má hloubku, ty vole. No páno, vole. To jo. Ne, musíš dát něco ze sebe, aby si toho cenila, ty vole. To můžeš Počkej, dát klidně denně, to vole. souvisí jako zase. Normálně denně. Jo takhle, takže Denně. denně něco ze sebe. To je prase, ty vole. Jo? A jako tě to už si dostala včera. Jo. Přesně. A před rokem. Jasný. Jelikož jsem ty otázky samozřejmě dělal před půl hodinou, měl jsem na to asi 5 minut. Dobrý otázky. Další exkluzivní otázka, jo, ale projížděl jsem si Filipovo profil vlastně na Facebooku a jako, já vím, že jsi to dlouho skrýval, jo, ale našel jsem tam prostě věc, kterou fakt jako, myslím si, že je Ne, nejsem latentní. Doufám, jako, že to je fakt terno teďko, co zveřejníte, jo, ale ten Purple fialový prášek, jako jo, Jo, tuto. já si myslím, Ale že to by já si jsem- měl kápnout božskou. Já jsem jim odhalil v podstatě své tajemství. V podstatě ten fialový prášek stává na profilu, ty fotky s ním, tak to je klíč k úspěchu v kulturistice. Je to v podstatě to nejdůležitější, co profesionální kulturisti používají. A každý radě to používá taky. Je to fialový prášek, jmenuje se to, jak se řekne anglicky fialové? Purple. Purple Coco. Je to hodně na pána, takže fialový prášek Purple Coco rozhodně používejte. No, já Vlastně, a užívá se análně, to se ještě ne. Análně, no samozřejmě, jako čípky. orálně nebo do nosu vnitrožilně, to jako není ono, ale análně a musíš tam našťochat tím prstem. Jasně, jo. Pak to máte pravý efekt, vole. Jasně. Já vzhledem k tomu, že nejsem, jenom bych chtěl podotknout, teď jsem rád, že nejsem profesionál teda, jako jo. Já mám zatím jenom bábovku. Jo, protože on se ještě neodhodlal, až to tam pošle, tak teprve bude profesionál. OK, já si myslím, že asi stačí o fialovém prášku. Máme dost vesmírný teorie. Tak, další věc, před pár dněma jste trénovali s nějakým politikem, je to tak? Jo, To byl politik? To byl, Ty vole, tak jako politik to asi byl, no. To Byl to politik, dokonce Tomio. kandidát na prezidenta. no, to byl Tomio Okamura, který nám vlastně dělá poradce teďko. Jsme se Přesně domluvili tak. spolupráci, bude nám dělat poradce, protože s Filipem expandujeme do politiky. Kandidujeme do voleb na prezidenta. Filip kandiduje do voleb na prezidenta, já chci vystřídat Remka. Pavel bude diktátor. To by je budu diktovat, co máš dělat možná. Tak. No, takže chceme do politiky, no. Přesně tak, expandujeme do politiky, čekají vás neuvěřitelné věci, jako třeba Bude levnější ty vole chleba třeba. rohlíky za 20, ale maso taky. Ale na rohlíky, co pak kdybyste zařídili levnější proteiny a takovýhle věci, já si myslím, že máte Když trošku říkám maso za jinak. 20 kilo, Jo, takhle. sice No, to se vyplatí zemědělcům. To asi jo, ty budou pák. Zemědělci budou plakat, zalíme mandíka. A jak se s ním cvičilo vůbec? S Tomiem? Ale výborně. Super. Ale spousta lidí, jakoby podle reakcí na Facebooku, tak jako byli skladní většinou. A jako myslím si, že z těch českých politiků je jeden z těch nejnormálnějších, bych řekl, jakoby. Je to Velmi příjemný člověk. Jo, já co bych Velmi řekl, tak inteligentní. vlastně je to jeden z mála politiků, se kterým jsem měl možnost mluvit jako osobně. Naprosto já ho samozřejmě jsem viděl občas nějaký videa v televizi s ním třeba nebo na internetu, ale úplně jsem žasnul jsem údivem, jak je to neskutečně inteligentní člověk. Velmi inteligentní. I v komunikaci mezi 4 očima prostě. Přesně Jo, na tak. nic si nehraje, je s ním poměrně i sranda, i když oni tu srandu už mají taky možná trošku jinou než my, no. Oni se smějou tomu, když se jim rozhážou lejstra, to nám zase tak vtipný jako nepřijde. Zase na druhou stranu my máme radost, když schodíme kotouče, jim to zase tak Jo, vtipný a nepřijde. padne to někomu na hlavu. Přesně, ale našli jsme si tu svoji cestu jakoby mezi sebou a bylo to super. Skvělý zážitek. Má hroznou sílu ten blázen. Jo, Lidi, čtyřikrát on stovku na 4krát bench. vytlačil 100 na bench bez rozehřátí, chápete Jo. to? A prý, tyhle, to je málo, to Ale mi my jsme mu tam přilož, dali to mi tam 60 přilož, kg, to on to zvednu takhle víc. rozbenčoval. No tak to přilož hodně, kolik to je 60. To dali 100, prostě vůbec to nemá, jako Takže fakt jsme jako čuměli. borec, no. Uvidíte na videu samozřejmě. Paráda. Super, tak jsem rád, že od Tomiovi. Ale byl to super zážitek, určitě Hm? super. OK. Potom samozřejmě proběhlo nějakých 5 akcí v poslední době, nějaký semináře a já nevím co všude. Všude jste se ukazovali, na Slovensku jste byli taky. I na Slovensku. Nějaký pozitivní Hele, nebo nevšední eh, zážitky. Nevšední zážitky, takhle, v první řadě, Já bych vám to řekl asi takhle. My na našich výletech takzvaně na pána zažíváme neustále nevšední zážitky.
To je prostě jedna velká prdel, jedna velká show prostě. Je to pecka, užíváme si to, i když se hádáme, tak si to vlastně užíváme, když Vy jsme se hádáte. ty vole, v autě jako psi. co třeba? Já vám řeknu Ty si třeba- neblikal, blikej ty vole, dej Protože tam trojku, dej tam protože ten trojku. čurák manažer vždycky zabloudí, ne, ty vole. Lidi, Vždycky já vás úplně... chci upozornit, že cesta z Českých Budějovic do Plzně, která normálně mě trvá kolem hodiny 45 minut. 3 hodiny, vole. 4 vole. Jo? 4 Já jsem hodiny spal jsme jeli opravdu. z Českých Budějovic, chápete to? A ještě jsme se museli stavět na 7 na Mekáči, ty vole. No, ty vole, Zdeňku zdravíme tě teda mimochodem. Kde jsem si dal ty vole krabičku s kuřecíma z rejží, co jsem měl z domova. Ale jinak je to nejlepší manažer na světě. Jo, na je to druhou super, stranu. je to bomba, ta 7 byla stejně kvůli tobě. Jasně, A takže už se nebudeme hádat. No, dobrý, jo. Ne, prostě zážitky máme furt a všude a je to super. Hlavně si to užíváme jako s lidma, no. Jsme hrozně rádi, že na nás jako pořád reagujete. Mně Jo. třeba osobně přijde, že fotku se mnou už musí mít každý, kdo mě zná. I kdo tě ale, nezná, ale no. furt chodí prostě spousta dalších nových tváří a moc rád vás Že jako kolikrát, poznávám, když no. fotí, tak tam za to už jsou další lidi, kteří tě třeba neznají. A Takže taky se mnou mají všichni fotku. mají fotku s náma. Přesně, Všichni, kdo přesně. nemá fotku s náma, není in, ty vole. Přesně, je to super, je to fakt super, jsem za vás všechny rád, že děláte prostě různé akce. Včera jsme vlastně byli na Jirkovo Kadlčíkovo otevřeném tréninku poslední před odletem do Afriky. Zase super, spousta lidí, neskutečný výkony, headsung, motivace, je to prostě motivace a to je skvělý. Jo. tak to je paráda. Takže nás No, čekají, ještě bych teda podotknul další semináře, příští víkend vlastně jsme v Ostravě. V Ostravě, počkej, v Holíšově. v Holíšově tam budu taky, to sponzoruje. Budeš? jo, Super, super. takže jsme v Holíšově, v Ostravě, já budu ještě mít trénink ve Zlíně, takže všechno možný. Další víkend je Grznár Cup, to je všem jasný, to všichni víte, všichni jste zvaný, 5.6. od 10 hodin začíná Grznár Cup v kulturním domě Peklo v Plzni. A jaká pak bude změna oproti minulému? Jo, oproti, vlastně? takhle, změna. V podstatě nebude změna, ale tuhle ten Grznár Cup je pod federací NABA a VFF, takže tam budou závodníci NABA a VFF v podstatě, sice amatéři, ale už v podstatě ten nejvyšší level, takže tam uvidíte fakt přehlídku toho nejlepšího, co je v NABě, tady v Evropě, protože tam budou i Angličani, budou tam Turkové, co vím, Slováci, budou tam Rakušáci a tak dále, takže to bude veliký závody, všichni jste zvaný. Pak máme x dalších seminářů, ty vole, zase na Slovensku ještě v červnu máme seminář. Ještě bych se zeptal k tomu Grznár Cupu, takový ten prvotní Grznár Cup, který si dělal nebo který jste dělali minulý rok, kde jsou vlastně Začátečníci. úplně začátečníci bez federací, ten bude? Ten nebo bude na ne? podzim, samozřejmě. ten bude v září. A to bude ten pravý Grznár Cup, na který se my budeme samozřejmě soustředit z naší strany mnohem víc. Tohle je prostě ve spolupráci s nějakou federací, která do toho samozřejmě může hodně mluvit, hodně to ovlivňuje. To je Ale taky- asi k dobrýmu se Jo, určitě. Já samozřejmě to neříkám vůbec v negativním smyslu, jenom že ten pravý Grznár Cup, který jsme vlastně založili s tím, že to bude jako podpora mladých sportovců začínajících, aby si tam mohli vyzkoušet zazávodit si a potom mít kamkoliv budou chtít, bude každý Mimochodem rok. měl jsem obrovskou radost, když jsem dneska, nebo letos viděl na jarní sezóně spoustu závodníků v Grznár Cupu už potom ve federací, bylo to super. A teď ještě další budou i v NABě a tak A dále. je skvělý, že ty závodníci na to nezapomínají. Přesně Je to tak. hrozně hezký od vás. Jo, takže Grznár Cup, ten pravej rizí Grznár Cup pro ty začínající závodníky bude na podzim, v září, upřesníme datum, čas, místo, všechno, takže máte se na co těšit, bude to super akce. Paráda. Tak. Potom jsem se ještě doslechl, oni asi vaši fanoušci už ví teda, jako jo, ale já jsem to viděl prvně, jmenuje se to Rampage, co pa to je? Je Pavlův projekt. Rampage jsme my, Rampage jste vy, Rampage je prostě rodina. Že komunita vaše. Ne naše, všech, kdo chce být s náma, není vůbec Komunita, žádný kterou jsme my problém v tom. založili akorát. Tak, je to Respektive prostě, Pavel. ale to vůbec není pravda, je to postavené teda jakoby na mém jméně, protože Filipovo logo jsme nechtěli obsazovat do značky v oblečení My máme každý jakoby svoje, nicméně všechno je to a dohromady. jedeme všichni dohromady, že jo, nejsme v tom jenom my, jsou v tom zakomplexovaný z velké části i majitele Czechvirusu, kteří jsou, dalo by se říci, investorama. Tak jsou to kamarádi, že jo. Je tam vlastně Honza Krasinský, náš kačka Kiptů, takže je to prostě, jak bych to řekl, je to sportovní tým, ve kterým nechci žádnou prostě skurvenou politiku, chci odlišit třeba i to, že se dá komunikovat mezi sportovcema bez rozdílu federace.
Přesně tak. Jo, nechci žádný, ty jsi znaby, s tebou se bavit nebudu. Nechci žádný, to je IFBB, to jsou pokryci. Nechci V podstatě nejčastější, že by jsme byli, kdyby všichni závodili ze všema, tak, prostě a bez rozdílu federace. A vzhledem k tomu, že teda bohužel neproběhne nikdy asi to, že by bylo možné závodit bez rozdílu federace, tak chci aspoň tu komunitu prostě podržet pohromadě. No. Což je ta nejlepší myšlenka, nemyslíte?